Cítím se teď trochu divně, když říkám, že v dnešním díle pořadu Obludné obludárium se budeme bavit o ptáku Fénixovi. Ten je totiž vše, jenom neobludný. 100% se k vám název Fénix donesl dříve z jiných filmů, fantasy příběhů či mytologií. Jak byl ale vyobrazen právě ve světě čar a kouzel? Pták Fénix je přibližně velký asi jako dospělá labuť. Jeho ocas je ovšem dlouhý, podobně jako paví. Pozoruhodné jsou i zlaté ocasní pera, zobák a drápy a mezi tím vším vykukují malá černá očka. Jeho peří navíc ve tmě poměrně jasně svítí a připomíná plameny. I přes jeho velikost a vyzbrojení se ale nejedná o dravce. Fénix je naprosto mírumilovný a obecně je považován za bíložravce. Nejsou totiž žádné záznamy o tom, že by byl Fénix spatřen při lovu či konzumaci nějakého zvířete. Zaútočit ovšem dokáže, to jistě víte, například z tajemné komnaty. Vyskytuje se zřídka a obvykle hnízdí ve vysokých oblastech. Najdeme ho například v Egyptě či Číně. Fénix je ale schopný své bydliště opustit a na dlouhou dobu se vypravit někam do zahraničí. Tedy je možné na něj narazit i v zemích, kde se běžně nevyskytuje. Fénix má několik pozoruhodných vlastností. Tou nejznámější a vlastně i nejzajímavější je ale určitě jeho nesmrtelnost, respektive schopnost regenerace. Vždy, když přijde tzv. Ohňový den, tedy jeho čas, vzplane a z vlastního popela se vyklube jako malé kuře. A nejenže nezemře stářím, jak víme, neusmrtí ho ani kletba Avada Kedavra, která způsobí stejný efekt jako právě ohňový den. Toto je sice jen můj osobní názor, ale silně pochybuji, že tento tvor by byl skutečně 100% nesmrtelný. Dá se říci, že v podstatě jakýkoliv tvor ze světa čar a kouzel má nějakou tu slabinku a předpokládám, že i u Fénixe by se našla. Z toho, co o něm víme, bych předpokládal, že by ho mohlo usmrtit například namočení do vody, tedy respektive útonutí. V té by pochopitelně nemohl vzplanout a nemohl se z popela znova zhmotnit. Otázkou ale je, jestli jeho oheň nemá nějakou speciální magickou schopnost, která je například vůči vodě imunní. Konkrétní příklady na to ale nemáme, a tak budeme vycházet z toho, že žádný záznam o Fénixově smrti neznáme. Kromě toho všeho je ale Fénix význačný ještě obrovskou silou. Není sice nějak malý, ovšem asi byste nečekali, že dokáže unést několikanásobně těžší břemena, než sám váží. Kromě toho jsou jeho slzy univerzálním protijedem, který je tak silný, že jako jediný dokáže neutralizovat jed baziliškův. Stejně tak je dost možné, že je Fénix imunní vůči pohledu do baziliškových očí, jelikož jak jsme viděli v tajemné komnatě, neměl problém na něj okamžitě přímo zaútočit. Další zajímavou vlastností Fénixe je jeho zpěv. Ten působí přímo kouzelně, jeho poslech zvyšuje odvahu lidí čistého srdce, ale v těch, která jsou nečistá, dokáže vyvolat strach. Fénix má navíc zřejmě i schopnost přemisťování a stejně jako kouzelníci může přemístit i někoho sebou. To jsme měli možnost vidět v Brumbálově pracovně v 5. Harryho ročníku. Jeho peří se navíc používá jako magická substance do hůlek a je pravděpodobné, že takové hůlky jsou daleko vzácnější než ty ostatní, které mají v jádru žiní jednorožce nebo blánu z dračího srdce. Dost možná si takové hůlky pečlivěji vybírají majitele, stejně jako to dělá Fénix. Protože jeho domestikace je velmi náročná a ještě o ní budeme mluvit. Co se týče klasifikace tohoto tvora na ministerstvu kouzel, dostal se do kategorie 4X, což by za normálních okolností znamenalo velmi nebezpečné zvíře. Existuje totiž jen několik málo tvorů, kteří jsou v kategorii vyšší, třeba v minulém díle popisovaný bazilišek. Jak ale asi chápete, toto zařazení nesouvisí ani tak s nějakou hrozbou, kterou by pro vás Fénix mohl být, ale spíše s tím, že ochočit tohoto ptáka je velmi složité. Neexistuje příliš mnoho případů, kdy se podařilo kouzelníkům vychovat ho z vejce či ochočit dospělého Fénixe. Vlastně ani nevíme, jestli je lepší ta nebo ta druhá varianta. Ve skutečnosti víme jen o dvou těchto ptácích, kteří mají své opravdové majitele. Jedním z nich je Sparky, nebo chce tady český Jiskra, který je maskotem novozélandského fanfarpálového mužstva, mu to horští papoušci. Tím druhým je známý Fox, nebo Focus, tady si nikdy nejsem jistý u výslovnosti, tedy Fénix Albuse Brumbála. Právě Brumbál taky Harrymu řekl, že Fénix, pokud se stanete jeho skutečným pánem, k vám bude absolutně loajální. A stejně jako Fox se po smrti svého pána, ho uvidíte už jen odletě do neznáma. Tohle byly zřejmě všechny informace, které se mi podařilo o Fénixech nashromáždit skrze sérii Harryho Pottera a skrze Fantastická zvířata a kde je najít, tedy učebnici. Tuším, že něco málo bylo i ve filmech fantastických zvířat, jak víte, ale já je nepovažuji za úplně dobrý zdroj informací a nelíbí se mi hodně věcí, které jsou v nich vyobrazeny. Proto se zatím omezuju čistě na tady tyto zdroje. Do tohoto videa jsem se ale rozhodl přidat ještě jednu zajímavost ze světa čar a kouzel a především právě z učebnice Fantastická zvířata a kde je najít.
Existuje totiž tvor, kterému se přezdívá irský fénix. Jeho skutečné jméno je ale Auguron a proč si vysloužil svou přezdívku, vážně netuším. Nebo nějaké náznaky jsou, no spíš to ale vypadá, že by to mělo signalizovat, že je na tom Irsko vážně špatně. Auguron je totiž vyzáblý zelenočerný pták, který připomíná vyzáblého supa. Stejně jako fénix vydává i zajímavé zvuky. Tentokrát ale spíš v negativním slova smyslu. Jeho houkání totiž bývalo považováno za předzvěst smrti a tak se těmto ptákům kouzelníci povětšinou vyhýbali. Později se ale ukázalo, že tyto jeho projevy signalizují, že bude pršet. A tak se v některých kouzelnických domácnostech začal využívat právě pro předpověď počasí. Zajímavé je i to, že brky irských fénixů jsou nepoužitelné na psaní. Odpuzují totiž inkoust. Brk klasického fénixe bychom k psaní mohli použít, avšak asi by to byla docela drahá sranda. Já doufám, že jste si další díl obludného obludária, zaměřeného na fénixe a vlastně i Augurona, užili a pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste tomuto videu dali like, případně dali odběr. Rozhodně mi do komentáře můžete napsat, jaké další stvoření byste chtěli vidět v pořadu obludné obludárium, případně mi můžete navrhnout nějaké další téma na video, ať už magické sedmičky, Potterovy hodinky, anebo třeba i let's play, u kterých doufám, že se tady společně zase někdy setkáme.